Ahoj, jsem Maki a vítám z dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady opět máme, kdy máme simulátor ohledně toho, jak se stát youtuberem. Já se mě to celkem bavilo, já jsem se dostal vlastně až do dalšího, dalo by se říct jako kola, nebo prostě jako, že jste víc populární, nevím, jak to mám nazvat. Museli jste vydělat 3000 trilionů peněz a ano, zvládla jsem to, udělala jsem to i Vendovi, fakt mě to bavilo. A vlastně jsme se dostali jakoby do dalšího toho pokračování, kdy jsme tady jako něco jako v mainu, jo. A ano, Venda se tady snaží doskákat na hru, je to strašně blbý. Tady dole samozřejmě kupujeme nový foťák, nový počítač, mám celkem dost teda petů, mám je hodně vylevlený, no a nahoře se nám nacházejí vlastně petové. A je to hrozně blbý, že musíš vyskočit sem na tohleto. A odsaď už tam doskočíš. Já si pár říkám, jak tam máš vyskočit i sem, no. Aha. Hrozně dlouho mi to trvalo, než jsem na to přišla, ale jako super, že jsme na to přišli. Tady máme teda pět vajíček a tady máme 4 vajíčka a vlastně podle mě tady se zase můžeme dostat dál. Co si budem, já mám 1 700 000 sledujících, Venda má skoro 3 miliony, protože no Venda, jak to říct, ten spíš vydělával na tom, aby měl hodně sledujících místo toho, aby si upgradeoval pety a na tom trošku ztroskotal. Takže tak, bohužel je takový blbý, že teďka opět zase musíme otvírat vajíčka v tom smyslu jenom po jednom, což je na prd, ale zase se nám tady vytvořili, koukám, že tam máme další jakoby 4 nový pety. No, ano, vím o tom, že to jsou youtubeři, ale to mě celku jako nezajímá, jo. Takže prostě pro mě to jsou petí. Takže tak. A vlastně musíme se zase dostat dál. Ani nevím teda, kolikátku budeme muset jít mít na další vajíčko, ale tipuju, že 12, protože já už mám i 11 a to tam není, jako jo, že nevidíte, že by to bylo něco otevřenýho nebo tak, ale samozřejmě, čím lepší petí, tím lepší, protože dostáváte víc peněz, takže tak. Hele, tady... koukám tady dokonce, že asi nejspíš potom, až, co to je, asi nejspíš mu budeme muset dát potom nějaký peníze a můžeme se potom dostat dál. To jsem říkala. A kdy? Předtím, než jsem šla k tomu vajíčku. Aha, vidíš, tak to jsem ani neslyšel. Divný. Mene už nekupovala prostě vajíčka a už ho to v podstatě jako by nezajímalo. Já už jako vydělávám 5 trilionů, myslím, že Venda teďka už má víc než já, protože má lepší pety, trošku, ale to napravíme. To napravíme, takže tak. No, já bych teda chtěl trošku taky teda právě upgradeovat ty pety, ale teda jako bude to podle mě na hrozně moc dlouho. Určitě. Dej možná jednoho. Možná si budu moc. Hej, co určitě. Je? Já si chci tam dát, ale jo dobře, no nějak se mi to teda dává dohromady, no. Ale já potřebuji hromadu peněz, to tak něco. Stojí to už velké peníze, jinak já tady vlastně ve videu jsme to neviděli, ale už hned vlastně po videu tak jsem získala tenhle ten silver button a vlastně už mám i goldovej a dala jsem si tuhle tu zatím na modrou, ale asi to tak nechám, že se mi to nelíbí. Ale nějak mě to zatím netrápí ohledně toho, jak to asi vypadá. Jinak co mi Venda řekl, strašně dobrou vychytávku, jo. Já jsem si to předtím nevšimla. Ale vlastně tady vlevo máme vidět pety. Tyhle jsou ty první, takže ty nejsou vylepšený tak úplně na max, protože už nedostáváte. Tak když už ho máte jako toho peta, celýho vybarvenýho, tak ho můžete vylepšit, což je mega cool, jo. Ano, nevěděla jsem to. Vlastně je to značka toho, že, jako, že ho můžete vylepšit, no. Jo. Teďka jsem sice utratila všechny prachy, co máme, jo. Ale to nevadí. Mám čičinku, která je vylepšena na 12. Takže to jsem ráda a zbytek vlastně podle mě už jako na to, no hele, vidíte, na tohle ještě budu mít. Takže jsem ráda, udělám toho rovnou víc. Protože to si budem, ono se to hodí. Já už mám dvojtej foťák, čuž jaký mám novej. O, počkej, hned kouknu. Už mám už takovejhle. Hustý. Já jsem teďka utratila prachy za pety, takže bohužel já to nemám. Ježíš, dobře no. Ale to mi vůbec nevadí. Já jsem to dohromady dávat vůbec nemohl, nevím proč. Jo, tak já jakože jo, ale zároveň teďka zatím na to ještě mám, jo. Ještě to není tak jako mastný, ale už nemám, už mám jenom 12 trilionů. Takže budu muset vydělávat, co si budem. Nebudu kecat, používám autoklikr, protože je to mnohem jednodušší, protože tady byste se uklikali k smrti, jak tady u toho foťáku, tak i zároveň u toho počítače, takže je to mnohem jednodušší, takže pokud jste to hráli, nebo ještě se to chystáte hrát, je to asi na vás, tak je to mnohem jednodušší, pohodlnější a vlastně můžete to používat i během toho, když otvíráte ty vajíčka, tak vlastně zároveň furt vyděláváte a je to pohodlnější. Jakoby sem tam se ti tam něco furt klikne. Ano, přesně tak a to je prostě úplně skvělý. No, jinak já teď nazbíral přes 2 miliony SD karet. Ty jo, tak to je celkem dost.
No, no, extrémně. Teď mám 4 000 trilionů už, jo? Takže... jako peněz. Takže docela, tak to docela jako dobrý penízky mám, no. Jenom mě to vždycky nebaví otvírat prostě ty vajíčka. No. To mě nebaví. Jak, hele, mě to jako třeba nevadí. Ale teďka, jak to mi zase daný jenom to jedno vajíčko, tak to je takový jako nadlouho a otravný. Ty dvě jsou už takový jako pohodlnější. Dvě jsou lepší než jedno. Takže tak, já jdu teďka si pořídit teda lepší tohleto, lepší tohleto a dál teda nemám. Já teď musím otvírat, bohužel, no, takže si dám tohleto a budu klikat jak mamrt Erko, furt. Vůbec se nedivím. Já jdu teda taky vylepšovat, teda kupovat si, protože zatím se mi, jo, teďka jsem na to klikla, to vůbec nevadí, protože co si budem, musíme se trošku posunout dál, aby jsme získali lepší pety. Co si budem, dostávám zatím jenom 9, 10 a potřebujeme 12. No, budeme muset ještě šetřit hodně. Ano. Opět dodávat nějaký pety dohromady, teďka jsem toho vydělala celkem dost, což jsem byla ráda a já tady asi budu vylepšovat takový ty pety, co ještě jako vylepšený nemám, ani na tu desítku, což na desítku by se to hodilo kvůli tomu, že aspoň pak už dostávám ten 10. level automaticky. Ale já jdu taky teďko zkusit teda dát něco dohromady, ale jako je to takový na prd. No, takže... co teď teda dám dohromady? Já tam musím teda naházet teda nějaký ty týpky, aha, nějaký teda ty, co ještě mám teda možná z minula, abych tam teda hodil. Hodilo by se. Ty si teda tak aspoň teda ale taky ale ty, jako co jakoby tím. Jenom dostáváš, jo? Ty, co hlavně jenom dostáváš, protože víc už tam dávat ani nemůžeš. Jak to myslíš, jako dostávám? Ty, co, protože úplně ty za začátku pety, tak ty už nedostáváš. No, jasně, to je pravda. Takže to, takže pravděpodobně, a jako co si budeme, když se tady podíváme, tak ještě jako spoustu těch petů tady je úplně jako fakt extrémně hodně. Dokonce, co se mi povedlo, ne u mě, ale u Wendy, tak u jednoho vajíčka jsem získala dokonce peta, který absolutně tam nebyl ukázaný, jakože těch mezi těma petama, že byl nějaký úplně legendární, jo. Jak kdybych řekla, jak shiny nebo něco takového v tomhle smyslu, ale bohužel po druhý se mi to už nepovedlo. Nedivím se vůbec. Nicméně tady koukám, že už mám jich hodně jako těch 11, ale je to teda naprd, že fakt potřebuješ 12 až. Jo, krása. Jo, teďka jsem to udělala celkem dost, tak se možná půjdeme podívat, kolik jsme udělali těch 12, mě to vždycky nebaví se koukat právě přes to, co tam máme, ale rovnou zajdu k tomu vajíčku a vlastně tam vidíte. Aha, zjevně ještě ani jednoho. Jako fakt. ještě jako žádnýho. Ale... mě to ukazovalo, že mám jednoho evidentně. No tak já jsem ještě na tom bídně, mám očividně jenom 11, takže hold budu muset otvírat. Co ještě teda za mě strašně blbý, nebo já s tím mám hrozný problém, jak takhle otvíráte hodně často ty vajíčka, tak já strašně rychle zlikviduju ty údajný diamanty a pak nemám. jsem nějaká jako rychlá v otevírání vajíček. Tak to je taky nepraktické. Chápu. Jo. Za mě prostě strašně pohodový simulátor. Fakt jako pohodový. Maki je na tom prostě závislá, no. Lehce, jo. Vlastně fakt jako tady nic neděláte, ale baví mě to, je to divný. Asi jo. Jo. Vidíte, už nemám. Takže já si chvilku počkám, oni si seberou ty modrý hezký žetony a zase můžu si něco pořídit. Koupíme si jich pár a půjdeme to prodat, protože potřebuji peníze a zároveň vlastně by se mi stejně hodilo si pořídit lepší zase foťák a počítač. Co si budem, mám 18, tak možná by sem... ne, nemáme. Nemáme místo, teda nemáme finance, tak hold, musíme tady vydělat. Jinak vlastně ani nevím, při jaký další pokoření hranice ohledně sledujících můžete ještě něco dostat, jestli vůbec. Hele, já bych řekl, že na 10 milionech třeba budeš dostávat zase button nějaký, protože na YouTube to takhle je, že jo, tam dostáváš, jo? No, nevím, za 10 nevím. Milionů můžeš dostat potom pak. Právě nevím, proto se vlastně ptám. Takže jsem ráda, že mi Vende odpověděl. V podstatě jako nikdy jsem se o to nezajímala takhle. Jinak budu mít asi pravděpodobně teda prvního 12, takže úplně super. Super. No a já mám jenom hlavně 10, no. 11 teďka, no. Fakt, že jo, já mám teďka hodně dělám prvé 11. Mám. Já mám hodně 11 teďko. Je to nějaký jeden. No já jsem měl hromadu prachu, jako já teda, ne že ne, jako já jenom chviličku klikám, nebo dávám F6 a teď mám skoro zase 3 miliony SD karet, jako já nevím. Jo. Já tak to je celkem dobrý. Jako,
já už mám prostě tu lepší kameru, že jo? Já nevím, ty máš ještě, ty máš horší jak já totiž. Jo, mám. To je ono, no. Hele, nevadí mi to, tak teďka si ji koupím, protože vlastně teďka už na to mám dvojku, na tuhle nemám a jo, ještě na počítač taky nemám. Dobrý, tak budeme zase vydělávat, ale už mám pravděpodobně teda prvního peta, který je teda 12-kový a mám tam teďka už jenom 11-kový. Jo, hele, dokonce víc jich asi možná mám. Jo, už dva mám 12-kový, tak super, takže ještě 4 a chtěla bych vlastně cílem dnešního jakoby videjka, dalo by se říct, je to, aby jsme získali tohleto vajíčko. Já myslel, aby jsme překonali Vendu. Ne, to asi ani nemusím. Cože? Protože vím, že Venda už to hrát zase nebude a budu lepší. No to teda jako nevím, protože no, pak to budeš muset hrát za mě. No to právě nebudu, že jo. Jak jako nebudeš? Nebudu. No, nicméně já jdu dát dohromady teda nějaký ty další, abych měl teda taky konečně nějaký ty 12-kový. Protože ano. Já jsem měla doposud teda jen ty 11-ky. A hele, mám jednoho 12-kovýho. Ano. Takže super. Teda druhýho, jo, takhle ano. To řeknu. Ano. Teď mám třetího. Ano. Co tady tohle, ten to je taky 11-kovej, jasně, tak toho teda taky můžu dát, takže mám čtvrtýho. Ano. No, už mám docela málo peněz teda, jako ne, že ne, jo. Ty peníze jsou pak zlo. Budu muset asi za chvilku zase vydělávat, já se na to vykašlu prostě, jako. Já jdu teďka zase odbírat vajíčka. Měla bys. Ano, jinak můžete se všimnout, vlastně v dole už mi lítá nejenom desítkovej, ale už i dokonce jedenáctkový, protože mám vylepšený vlastně na jedenáctku, takže to je prostě důležitý to vylepšovat, abyste mohli získávat lepší pety. Jako tu stejnou kategorii, nebo jak to mám jako nazvat. Já už mám dokonce maky jednou na level 13. No vidíš, jak to se ti aspoň už hodí do toho dalšího vajíčka. No totálně, to je hustý. To je super, to jsem, víš, ani nevěděl, že už mám tohleto. No ale já se jdu v rychlosti teda podívat nahoru, jestli já už to náhodou nemám, protože já mám takový blbej dojem, že už to možná i mám. To ne. V žádném případě. Šmá, není ale ten jeden. Jeden ti chybí? Jo. Ne. Jak ne? Ne. Co se ti na tom nelíbí? Máš no být ráda za mě, ne? Rozhodně ne, že to budeš mít dřív než já. Tak dík, no. Takže teďka já musím vylepšit úplně všechno, co mám. No tohle nemám, tady získám aspoň zase něco lepšího, dáme tam i toho posledního. A ještě tady. Dobrý, no tak sice 12-kový jsme neudělali, jakože to, ale už mi chybějí, dva mi chybějí. Tak to je tím lepší než 4, že jo? Takže chvilku budeme ještě otvírat a pravděpodobnost, že si získáme zase nějaký, který bychom teda mohli udělat, ale jsem mohl mít teda tu 12-ku. A dej, kdo to má? Já ještě ne. Ale já, možná už se k tomu, jo. Možná se k tomu už budu blížit. Ale tady budeme mít teďka další 12-kový, takže mi bude chybět už jenom jeden. Což, bohužel, Ježiš, to, co bych potřebovala, tak nemám. Je to drahý jak hovado teda, no, otevřel jsem si jenom 3, no, tak to je super. Ježišmarja, kolik to stojí? No, 4000. Ty jo, tak to je celkem dost. Možná, počkejte si. Ne, ještě, počkej, můžu dát, ještě tady mám jednoho, vidím tady 11-kový, když by je dám dohromady, tak by mi to mohlo dát 12-ku a vlastně bych se toho zbavila a mohla mít to vejce. Udělá se to? Ne, já potřebuji ještě jedno. To je nemilé. Ty vogo, na tohle toho čekám, ano, dostala jsem ho dvakrát, takže bych teďka už mohla mít konečně tu 12-ku, ne? To je zase ho najít, ten je úplně do... Ano, prosím, Vendo, mám ho taky! Máme tam další teda 4 nový pety, okej, okay, tak jako jo, byla bych ráda, kdybych teďka, když jako ano, je to drahý, takže vlastně já jsem koupila taky 3 a už nemám. Ty vogo, tak tady člověk přesně celkem dost, ale nezískala jsem, myslím, že ani jednoho novýho peta, co si budem, jako už mi vydělávají biliony, teda jenom některý. Tak jsou tady miliony, to je trapný. Jenom některý. Co jenom některý. Takže to, a občas můžete takhle mezi tím i koukat, jako co je lepší, co je pro vás výhodnější, protože občas tam hodí prostě něco, co tam vlastně jako ani nechcete. No,
To vůbec nevadí. Já stejně tady bych to asi ukončila, protože to si budeme furt je to stejný dokola, ale jsem ráda, že jsme se dostali vlastně sem do téhle lokace a zároveň, že jsme získali to druhý vajíčko. Takže tak, my se vidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.